Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát hrajeme možná poprvé na našem YouTube, já vlastně asi poprvé za celý život hraju Jaxe na topu, já jsem ho teda už několikrát točil, vždycky to bylo v jungli a dneska jsem si řekl, že teda se zkusím přemoct a zkusíme to hrát na topu, jestli to bude vypadat nějak normálně, protože víte, že na top chodím úplně nejmíň ze všeho, takže jako když něco hraju a jde to hrát v jungli, tak se to radši prostě samozřejmě dám v té jungli, ale dneska si myslím, že bychom mohli zvládnout to tady nějak přemostit, ale chlape ušatej. Zrovna Garena teda jsem tady úplně jako popravdě říct nechtěl mít, ale tak nějak se s tím snad vypořádáme, doufejme. Nic jiného nám vlastně ani nezbývá, že jo. Co on si vzal chlapec klasicky do Run Shielda, ok. Hlavně jsem se ani nepodíval, kde začínal enemy jungler, což je docela jakoby docela dilema. Ale no tak asi si tam dáme Vardu jen tak, no, protože já prostě, no za 20 sekund, ještě chvilku počkáme. Nebo 20, no, si tam dám radši hnedka. Kdyby náhodou se připlížil, když není tam mají Kayna, no, takže je to vlastně úplně jedno. Je to vlastně úplně buď, co si tam dáme, protože stejně až tady uvidím količko úzdy, tak vím, že už ho tady mám. Já jsem se úplně lekl teďka. Tohle bylo, já si myslím, velice kvalitní ečko. To asi bude největší dilema, že absolutně hlavně základ úspěchu, nebo základ úspěchu, že vůbec nevím, jak zahrát tady proti tomu blbýmu Garenovi. A už vůbec nevím, co si můžu dovolit s Jaxem jakoby na topu, no to asi jako... Tak tohle už bylo docela těsný, to už jsem si jako myslel, že už jsme tak trošku pohřbený. Ale my to zvládneme otočit, co? Nezvládneme. Sakra, to jsem mohl flashnout s ním. Tak tohle jsem zahrál špatně. Kdybych stihnul flashnout s ním i s tím Ečkem, tak jsme měli killa. To mě docela mrzí. Já teda za 5 sekund. No, tohle už bychom mohli zvládnout, co? Tak. Nebudem už se s ním tady vůbec pára, to by potom mohlo dopadnout špatně, ještě kdyby náhodou dostal cooldowny na zpátek a ještě by nás zabil, tak to bych se tady asi jako hodil pod most, nebo nevím, to by prostě, to by jsme nedali, to by jsme už nezvládli psychicky. No nicméně teda nějakou velkou náhodou jsme to zvládli. I když kdybych to zahrál předtím správně, tak už jsme to měli dávno za sebou, ale to nevadí. Je to zvládneme i opožděně, se nic neděje, ne? Ale asi radši se tady ho tak vypaříme, koupíme si Sheena, jdeme si zpátky zase na top. Jenom jsem se díval, že už se nestaví Hextech. Což mě docela mrzí, protože s kým jsem si vždycky užíval v té jungli, tak uvidíme, jestli si ho pak stejně nepostavíme třeba. Pro mě samozřejmě Trinitu, kdo by to byl čekal. Ale doporučených pořád je? Tak třeba ho tam pak bude moc ještě plácnout. Nic, naportíme se rychle, nedělej nic s týpíškem, že ho jedno kam portím. Doufám. No. Co s tebou, chlapče, co jsi postavil? Jenom Longsworda? Tak to by bylo hodně špatný, kdybychom se teďka nechali zabít, co? Když pořád je to možný, jo? Znáte mě asi dost dobře, nebo většina z vás. Ten, kdo je tady novej, tak teda to asi brzo pozná. Tady nehrajem žádnou úplně profilí a nic takovýho. Pan Karen s náma jako... si nebude tady povídat, nebo... No asi ne. Kurňa šopa fix, zapnem si jedno. No tak já se teda jenom takhle vydám na zpátek. No kdyby jsme měli jeden kill navíc a nějaký ty itemy, tak bych si doufal, nebo trůfal i říct, že bychom zabili oba. Než byl level 3, ale to už bychom si to přáli fakt moc, to už jako bychom přeháněli. Jako byste si, že šel back? Ne, jsem si už říkal. Ani jsem se předtím nekoukal, jestli se naportil nebo ne, to je taky docela blbý. Dobrá. Když si nestihne hrát ani dvojitý V-škou, když na ní skáčeme, tak mu dáme, já si myslím, docela solidní kotel. Ježiš. Nevadí. Vydáme se možná na my, co? Je tam ta akalka, ještě nemá šestku, já už šestku mám. Na botu to teda nedopadlo nic moc, já se bojím toho, že tam ten náš Kainteka umře. Jestli ho tam trošku protekí a koukám, že ta akalka... Je to akalka bohužel, víš, že jsem tady nejspíš teda. Já jsem si to myslel. No. Mohl bych říct, já to říkal, ale já jsem jim to neříkal, já jsem to říkal jenom takhle jako vám, ale
Oni to netušili. No, bohužel, no, co se dá dělat. Dokolik se nám to zvedne, já jsem teďka Jigse dlouho nehrál, možná ty 4 měsíce naspátek, co jsem otočil v džungli. Ne vlastně, v tom, v Champion Marathonu ještě. Tak to je možná tak 2 měsíce naspátek, v Champion Marathonu, v Jolopicích, na Full AP jsme ho hráli, kurňa. Já už taky zapomínám trošku, no, hlava není nic moc asi, no, paměť respektive. A pořád to mám SS? No, nevím, jestli tady se mnou být nechce nebo co, nebo jestli mu něco jako na mě vadí na Jigsovi, což je docela možný. No. Ale já bych jako chtěl nějakou akci tady, to jako vám nebudu říkat, že ne, ale zase nechci mít potom nějakou akci, kde jako pojdeme, jo, na 1v1. Jsem zapomněl, že máme nabitý třetí ten. Třetí basic. Jo, tak jako... Já tady asi budu hrát teďka doslova solo linku, protože tady ho máme. Pana Garena, nevím, že já si myslím, že ten Garen prostě asi jako 1v1 nepůjde už, co? No, co si koupil? Jenom hápka. No tak. Myslím si, že už mu dáváme docela, no škoda, že jsem tam nedošáhnul na to dvojitý vejčko ještě, nebo na jeden basic, teda respektive. Nepřítel běsní, co to slyším? Ty víš, běsní. Což mě moc nekeší, protože zrovna dneska jsem si za Twitche dal pentu a pochopil jsem, nebo dvě kvadry a pentu. A pochopil jsem, že ten Twitch je teďka docela jako na místě, no, že je trošku jako beast, tak uvidíme, no. Možná bude v dalších videích, že jsem na něj teďka fakt dostal dneska náladu a dopadlo to teda hodně dobře, no, tak doufám, že ten Twitch nebude úplně zdatný teda, jako Smackjax, jako co proti nám může udělat Twitch, když to zahrajeme dobře, jo, nebo ne dobře, když zahrajeme normálně, tak ten Twitch nás nemůže zabít, ne, když zahrajeme špatně, tak bychom ho stejně měli zabít. A když zahrajeme úplně katastrofálně, tak nás ten Twitch asi zabije, to je pravda. Nebo když nás nachytá někde na váškách. A Kalka nemá flashando. No nic, my si postavíme fejčku hnedka. Tyjo, věž už je v čudu. Ajajajaj. A tak, dobré. Vrča má taky nějaký killy. Mám to vzít pecha, a to možná vezmu pecha, kdybychom potom měli nalítnout na ten bot třeba na toho Twitche. Chlape, ten Twitch šel do kvěčka, co? Já jdu na top, nepůjdem asi na bot, já zůstanu na top, to bude asi bezpečnější. A bezpečnější situace. Jinak dám radu všem, kteří začínají s lolkem a uviděli tam takovejto krásný designový item, který se jim strašně líbí. Tady si nedáváte linku, tak si ho bušek prosím fakt nestavte. Fakt jako to za to, fakt vám to nic nedá. No pak vám to všechno stát jako vezme. To jediné, co máte, prostě zakopete tím, že si postavíte obušek. Ale jsem jako neviděl, že by do toho šel ještě nějaký basic, teda jinak zlatý, já mám SS a myslím, že by možná šel i na ten mid. Už je tam. Ušatec jeden, ušatec, jo, on tady má dokonce i verdu ještě, no tak to jako vůbec. No jak já si myslím, že ten Garen asi, už mi sem kade? Cože? Verča to asi na... Jo, Erku, že? Já to když přes tyhle sluchátka, když Verča nechce ještě mluvit, tak jako... se toho moc nedozvím, ale chlape. Já už jsem si myslel, že nám to dává tu kontrolku, to už bych byl jako docela naštvaný, jo? Dokud dává kraba, dokud Verča dává Akali, tak je to taky fajn. A když on to skihnul. Semka si nám taky vardu, kdyby náhodou ten Kane přilítnul, ať o tom víme. Tak jako vyplácám si 65 many, abych to skihnul a pak to stejně neskihnul. To jako není úplně fajn. Ježiš, já jsem se, že máme nabitej. No, nebudeme řešit. Ale chlapé. Jako já mám takový pocit, že ten Garen s náma tak fajky tak už fakt nemůže. Jestli chce, tak já mu v tom ránit teda nebudu samozřejmě. Co, jde mi semka někdo nebo co? Když jsem tak viděl ty pingy, tak jsem se trošku zlekol. A náš Ken si vezem blue buff, ne, jestli tam nějaký blue buff teda je. Je tam dokonce i control varda, takže už tam máme i našeho Jigse. Já na tom botu prostě asi nemyslím, že bych tam, já tam teda jdu, no. Nakonec tam teda jdu. Jež, on má ještě exhaust. Potom všem máš ještě exhaust, jsi normální.
Já si myslím, že tady jdou takový fighty, že tady nikdo žádný exhaust mít nemůže, ne? A tady prostě ještě normálně si ho nechávají na Jaxe. To je materiál. Nic, my jdeme zpátky na to, já tam teda pořád na toho Garena. Kane tam asi na toho Garena umřel, že? Já jsem popravdě vůbec nesledoval, když jsem se... Ne, na Kane... Aha. No nevadí. Tak, na Trinitu asi ještě... Máme už na Trinitu, OK. Jsem žil v nějaký představě, že je trošku dražší, nevadí. Ještě, že tomu tak není. A teď si tam teda musím dobelhat, no. Tak. Ale já myslím, že s tou Trinitou jako to je základ pořádného Jaxa. Koukal jsem se, že se teďka neskutečně moc staví Pan Titán, ne Pan Tatán, Pan Titán. Takže si myslím, že jako s tím to asi taky bude trošku strong. A potom možná uvidíme, ale jo, ale to by možná mohlo klapnout. Ona Aška teda nemá ultu, tak to asi neklapne. Jeden Bazy, kdokoliv, tak... Ne, tak to nevyšlo, škoda, ale no. Že bych si vzal Redko, co? Myslíte si, že mi to Kay nechá? Konáška má 0-2, tak třeba by mohl trošku ustoupit. Že by třeba... Že bych na tomto pomohl udělat potom víc hnedka. Děkuji ti velmi pěkně. A já letím teda zpátky, jinak všem teda bacha. Nemám tady pana Garena, ten se mnou asi už tady jako... Tady se prostě asi nebude, ten si řekl, že jako... Že se mu ten top nelíbí, že vlastně si to spletl a že chce úplně jinam. A teďka nestíhám teda číst chat. Ale je to tam nějaké rozbouřené. Rozbouřené vody. Prňa. Nic, neměli bychom už pušovat, aby jsme si třeba tady mohli ulovit tak nějakýho killa, že jo. Tohle přece jenom, a už pušnu jenom tuhletu waveu jednu. A asi možná bychom ještě mohli vzít ten mid, když to tam tak vidím, že tam je ta kalka, je s Twitchem, i s Threshem. A nebo naopak, moment. Zves... prostě ten vest, tam je takovej rozdíl, tyjo, když člověk není ani v diále, v bronzu nebo v silveru, že to jako... Ach jo. Já třeba strašně jako... No to je jedno, já to asi nebudu řešit. To je prostě boj. Tam to dáme Kevardu. Tohle jsme to našli. No asi zapnu i tohle teda na tebe, jako mi je to úplně jedno. Jako pro jistotu, víte, jak aby nám zbylo spíš víc hápek, jako nečekal jsem, že by nás mohlo vůbec zabít, ale tak... Kdyby náhodou, tak aby to nebyla až zas taková ostuda. Tak si tu ultu teda zapneme, když máme ten double buff pěkný. No tak může jít pušovat, jinak chtěl jsem říct, že jako East a West, řeknu vám to hlavně profi hráči, že tam jako je rozdíl, možná ani ne od Dia 5, ale třeba od Dia 1 je prostě znatelný rozdíl, ale jako Bronze, Silver, Gold, to je prostě jako, to je všude stejný, jo. Nebo nevím, jak je to na Oceány, tu jsem třeba jako zvaný zkoumal, nebo Turci, nebo co tam všechno je v LoLku ještě. Tak jako... No, tohle se mi teda úplně nepovedlo, tohle asi taky úplně ne, ale to nevadí vůbec. Víte co, zapneme si ještě jednu potku, máme znova ultu. A zase bych mohl mít strašně moc itemů, co teďka. Nebo respektive aspoň boty. Určitě armor bot, když tak vidím ten jejich tým, tak to nám taky určitě hodně pomůže. A Verča tam má taky nějakou návštěvu zase. Tak nás takový pasivku, Jaxi, budeme to třeba pušnout, i když asi nepůjdeme. Protože ten Garen prostě si to nechce nechat zít, prostě tady bude oxidovat. Nic, já si dojdu back, potom dojdeme pěšky zase na to. Tady asi nebude žádná změna, si myslím. S panem Garenem, ten tam stejně bude stát asi pořád pod věží. A my mezi tím si poslechneme, jak naše Aška s tou akcí, co jsme viděli na začátku a s tím obuškem. Je skvělá na vestu, ale na Eastu to z nějakého důvodu nejde. Tím to nemyslím nějak špatně, ale prostě mě to strašně jakoby dostalo. Tím je to strašně... Oh, dostalo. Nic, jdeme si stavit Titána. Necháme obhajobu Ašky Aškou a letíme zpátky na to, co se naprotím teda. Tohle prostě ne. Tak kde pak ho máme zase Garena? Pane, jste tu někde? Asi ne, si myslím teda. Já chci aspoň pušnout tu věž, když já už ji hnedka mám. Jako ta další už nepadne, jo, ale tak aspoň to, jo, jsem se lekl.
Sice to bylo naše, ale úplně mi teda uklepalo z toho. Že by mi sem jako všichni šli, jo. Já mu to se nevezmu normálně. A ne, zůstaje na midu. To mi jenom strašej tady. To zvládnem. Ale mohl by semka možná někdo přijít, nějaký squishy cíl, abych si podal. No tak počkat, ta kalka možná ne. Ta má 3-4-2 hextech, ale tam je taky trošku jako... Trošku potom může naložit, já jsem myslel... No, koho já jsem myslel, okejda třeba. Ta kalku tady taky úplně nemusím, ale mohla být do toho křoví, kde je Verča, jako to jako neříkám nic. Sakra práce, já ti dám do útoku. Ten Silence, tyjo, ten je taky na půl století zase. Toho Jaxe, tak taky si vlastně někdy musíme dát jen tak jako ze srandy. A Kalko vyle... nebo mám ji zkusit na... no i když už ji asi neskusíme nabejtit. Nebo že by? Tak, sice jsme museli flashnout teda, ale myslím, že to za to stálo. Za ty goldíky navíc, ty se prostě vyplatí. No, že by. A no, tohle už umlátíme, skvělá práce. Máme 6 kilů, máme i, no, máme i docela normální farmu, po dlouhý době teda. Nevím, jak se to stalo, asi už mi možná přešel ten urv, který už skončil asi 10 dní naspátek nebo kdy. Kdybychom ještě stihli pušnout tohle, jo. Asi zapnu jednu potku teda. Jasný, už se tady začíná projevovat pan Split Push Jax, nebo možná Split Push Lux, nevím, abych nekecal úplně. Nic, jdeme si pořádně nakoupit, ještě si vezmeme tohle. Potom si dáme ještě redko cestou zpátky, cestou z báze teda, ne, cestou zpátky. Ale zase oni tady mají hnedka bučko, tyjo, ale já, no je tady Kane, ježišmarja, ještě jsem si to rozmyslel, ještě že mi je to žlutý světýlko na mapě nepřesvědčilo o tom, že bych tady měl zůstat. Na celou nemáme, jo, nevadí. Na tohle máme. Já to nechám tak, já si stejně za chvilku zase půjdu nakoupit, nebudem tady řešit nějaký minimalistický nákupy. Kane nám mezi tím vzal tu redkou, truci. Nebo ne nám, on si vzal svoje redko, ale já jsem na něj budu už tak jako přichystaný. Tak víte co, půjdeme k tomu pekelňákovi, třeba tam animáci mají red buff, nebo my si aspoň dáme draka s tím, že jako já tam potom při nejhorším na ten top, prostě naprtím. Hlavně mě by tady nemuseli čekat si myslím, haleme se, taky že mě vůbec nečekají. A není asi, nedošáhnu. No tak je docela blbý, že já nemám jakože, co jako potřebu, no. Tak tohle bychom měli, přitáním jasný. Nic asi dobydat na zpátek na tu akalku, tady stejně jako toho trešu na toho už se nedostanu. Tak tohle máme. A ještě si dáme pekelňáka, tak ještě jsme sem kašli. Blitz troj zářez? No kurňa, já jsem mu vzal kousek penty ještě. To je dilema, že? To je ale zlej Jax tohleto. Ježišmarja. Když tak chtěl, tak jako nemůžeme mu to mít za zlý. A bučko jsem chtěl jíst teda, že ho vezmeme, ale necháme ho Verče, tam má taky 4-1-10. To si vyvádíš, kurňa. Tak jsem myslel, že mám hodně, no tak jako mám víc skillů, ale myslel jsem si, že potom budu mít třeba jako obrovský damage a on tam možná někdo nás zase předběhne a já to možná, jsem se teďka nekoukal, to nevadí, nebudeme tam protit, necháme mu tu věž a pak mu za to vezmeme tu inhibitorovou, co? Možná i s tím Nexusem, já myslím, že to je v pořádku. Já myslím, že se s tím úplně nemusíme trápit, ale já prostě tenhle item úplně zbožňuju, nebo vždycky jsem zbožňoval na Jaxe, takže si ho prostě postavím, i když se možná teďka úplně nestaví, tak já budu doufat, že to bude fajn. Budem doufat, že Thresh neodhadne kam půjde, Thresh odhadnul kam půjde. Tak myslím, že máme asi mrtvýho Kejna, nebo to stihne, myslíte? Nestihne, škoda. Ale myslím si, že ten titán bude asi fajn. Tehdy jsem ho ještě nestavil, když jsem hrál v džungli, ale jako dává mi to samozřejmě smysl. Asi to dané úplně v džungli hnedka, i když co tam vlastně jsem stavil tehdy. No to extecha, no.
No, já si jdu pušovat top, já myslím, že i když semka přijdou ve dvou lidech, takže dokážeme úplně v klidu zvládnout. Bych to neví, je vůbec žádný problém. Tak, i když nám semka půjde asi potom akalka, co až za 20 sekund. Asi dám, bruško asi nemají, že? Oni ho vlastně měli předtím. Já myslím, že to ještě není taková doba, aby měli další. Když si úplně nespomínám, ne. Hlavně, než začnu fajky, tak by to, ale... Tohle asi úplně jako, že neklapne, protože se neměl vardu, takže se nemohl přeskočit. Dobrá, no, jsem se nechal ukvapit teďka, uznávám. Já jsem ho teďka přehnal, ale tak trash. Trash za to aspoň zaplatil, když už nic jiného, tak jsem spokojený. Dobře, ještě nejsem úplně spokojený, protože pořád tam je ta věž, kterou jsem teda si myslel, že mi aspoň nechali trošku naťukat. Chlapci nenechali, což znamená, že se za nějaký ten lifestyle. A tě přesvědčíme potom, až jako půjdeme nějaký zase YOLO fight 1v3. I když jako kdyby tam ten Twitch byl od začátku, tak možná bych vzal aspoň toho Twitche. Kdyby. To je vždycky to, kdyby. Kdyby všechno dopadlo jinak, tak z toho vyjdu mnohem líp. Vždyť si já už teda běžím, jo, ale... To úplně... To tomu asi... Já, tak já už jsem myslel, že už jde. Já už jsem čekal, že ji tady jen tak jako chytnu a pomůžu našemu. Je tu schovaná? Není tu schovaná. Jsem si nevšímal totiž úplně. A je hlavně teďka strašně blbý, že... Že nemám ten... Ježišmarja, on je tady zase. Tak, a teď tady bude ten, že jo? Nebude, nevyleze? Já jsem čekal, že vyleze. Nebo už ví, kam on šel, ale že? Ten Twitch. Já se tady jenom takhle jakoby doťuknu trošku. Jo, akalka. To bych asi neměl úplně riskovat, že? Když já jsem takový, já jsem strašně YOLO, takže ne, dojdem si pro to redko, to bude, to bude nejlepší. Doufám teda, jestli nám ho nechá chlapec. Tak už skákej. Nedělej caviky, že tam nedošáhneš. Jo, tento pěšké, to jako, ne, já si mám všechno kejne, jo, já si to vezmu. Možná teda ten bot se úplně, on mi to chce vzít? Tak to je skandál tohle, tak to, že mu vezmu redko teda, to je jedna věc, ale nemusí nám brát přece farmu. Jako, obvykle se říká něco za něco, že, ale, hele, Twitch tady není, Akali tady není, Trash tady není. No tak Garena a Kejna snad jako zvládnu, ne, co? No, už tady zase není nikdo, tak tady stihnu pušnout jednu wave'u. A můžu si hodit asi mašlu, protože semka zase jde celý jejich tým. Že ano, Garen už je tady s Deadman's Plate'em. Ježišmarja. Je, tu jich je, to je sranda. Jsem možná mohl zničit i to, že? Za můj semka teďka všichni poletěj. Ani jsem si nepustil Titána na to. Jak se pod náma rozpadla. Kolik má ten Garen? 2-5-2. Na to, že se na nás roztočí a můžeme stejně zabít, no i když asi jako by neměl, že, ale takhle mi aspoň bude dávat menší damage. To máme, já teda ještě 2 sekundy nemám to. Tak, máme to tak či tak. Ale nechci dostat, to necháme verče. Jako Kane si pušuje bot, tak jako když se mu tam líbí, tak já proti nemůžu, mám žádný, jo, Barona bychom mohli asi, že? To jako je pravda. Když nám teda pomůže Kane, jsem na pana Barona, na pana Žížalu tady trošku zapomněl, že tady s náma vůbec ještě spolupracuje a žije tady, jo, takže jsem byl trošku zaslepený tím, že bychom si dali inhib, ale tak bychom asi stejně, ale možná, no, asi bychom to stihli, ale já nevím, jak bych zabil tu akalku bez many teda. To by asi taky úplně neklaplo. Ale... Ta kalka už semka běží, jo, zlatí. To musíme stihnout. Máme to? Tak tohle už asi jako... Ne. Jak, jako, mám aspoň toho Barona, no, ale...
ale chtěl jsem jako, abych toho barona jako měl i jako potom, no, nevadí. A tak aspoň ta Aška je tam zdržuje, tak jako aspoň jako nic nepušnou, sice jako dva teka nemáme barona v tuhle chvíli. A tak pořád aspoň tři lidi mají. A já když potom naprotil na ten top, s tím, že by všichni byli na midu, tak udělám nejhorší asi blbost, co můžu udělat, že jo? Oni by nám ten mid vzali taky. A ok, takže to nebudeme úplně plácat takovýhle věci. A teď je otázka, co bychom si mohli vzít. No, jako do tanka se mi úplně nechce, jako co takový gáčko, funguje to na Jaxe? Dává to smysl. Já bych si, no, ADAD. Co se na pana Jaxe dá ještě takhle jako postavit skvělýho? Ginzo třeba, jen tak jako for fun. Jsem mohli třeba Ginzo, co i když Ginzo už se moc nestaví, ale tak zkusíme to, třeba to bude ono, třeba to bude ten správný item na úspěch. Tak, já si ji dojdu podat, nebo já ji to hnedka, no moment, ale teď mám dilema, že jak Titána, tak Hextech asi dávám na jedničku. Sice jsem musel flashovat, no nevím, jestli to za to úplně stálo, dejme tomu, že jo. A budu doufat, že si toho Titána budu zapínat, když jsem si ho dal na dvojku. Sice dávají draka, ale tak nebude mít věžu, tak nebudem to úplně řešit asi. My si ho teda skýhnu, což doufám, že jo, 5-6, pojď nás takový mi celou pasivku, ať to za to stojí. Ne, tohle prostě vezmu kámo, jo, to jako vůbec. Sakra práce, hoši, vy si prostě nedáte pokoj. Jsem si nezapnul ultu. Já jsem si myslel, že už jsem si ji zapnul na začátku, proto jsem si říkal, že mi dávají nějak jako hodně. Nevadí, já jsem v tu chvíli měl silence, takže já jsem jenom ťuknul a vůbec mi nedošlo, jsem si ji nezapnul, že jsem ani neslyšel zvuk ultiny, to je asi jako druhá věc. Nevadí. Ani jsem si nevšiml. No. Prostě okola, co kolem nás pobíhá. Nemůže bychom si to vzali, tak nemůže, ne, tohle je strašná blbost, když nemají žádný APčka, krom té akalky a to mě jako úplně jako akalka, že by mě trápila nějak. Ale nebude mít redko, doufám. Jako Aška má 2.8.10, tak bych si ho radši vzal já. Za 3 sekundy, já už jsem se lekl, že tam není teda, popravdě, nebudu nalávat, že ne. A pak si dáme tu akalku hnedka. Mezitím teda akalka dá možná Ašku. Možná hlavně to tam nepřehánějte, já tam ještě nejsem. Abych, a oni tak jako naši nechali Verču na botu samotnou, tak jako já tam hnedka jdu. Tak kde seš? Vylez! Kurňa, ono mě tak moc pomalilo. Jak by se tam dostala? A to asi nestihnu, že? No tohle teda máme, já už na ten bod běžím, je tady ještě zpomalila ta akalka. Nemám teda tucha, proč tři defovali top, ale... Nebudu zapínat Eško, čekám pořád, jestli někde nevyleze náhodou Twitch. Zatím ne. Draky až za 4 minuty. Tyjo, kam zmizel ten Twitch? Jako Twitche bych si docela dal, ale on s náma asi jako... Ale... No to nebudu dávat ani Ečko, já pořád čekám prostě, že si použiju to Ečko. A když vyleze ten krysařík, ale já mám takový blbej pocit, že on prostě asi ani nevyleze. Tak kdybych ho použil netka, tak jsme samozřejmě dead, že jo, to je jako... A klidně, klidně tebe, prosím tebe. No tohle jsem asi docela přehnal, i když, no, to jsem přehnal. Ale budem z toho mít tu věžu, určitě. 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 Tak ne. Ok, já už jsem jako, jedeme trošku YOLO akce tady, asi bychom to měli trošku jako omezit. Přece jenom jako hnedka máme full build, ne, nemám vlastně full build, tam chybí ještě jeden item. Tak já jsem asi úplně mimo, protože já už nevím, co si pak postavíme na Jaxe, mě by stačilo těch 5 itemů možná. Tak asi vezmu to GAčko teda, nechám se ukecat asi na GAčko. Třeba by nás potom mohli trošku přehlížet. No uvidíme. To tam teda je největší nebezpečí Twitch. Máš ty dokonce trošku větší farmu než já?
To je skandál. No tak teďka už to není jako nic moc, jo, teďka už jsme trošku jako opustili od farmaření. No nevadí. Nakoupíme si to Ginzo, který doufejme bude stát aspoň za to lehce. A nevím. Myslel jsem si, že bych možná mohl pušovat ten top, ale... Tak jo, tak to jdu pušovat top určitě. Protože tady nebude mít asi kdo jako defovat a pan Garen mě jako moc nezajímá. I když jestli bude stát pod věží, tak mě asi trošku zajímat bude, že? Tohle je strašně špatný výdneku. To jsem se mohl ještě trošku jako sidestepnout, že by mě nechali. Cože? Proč by to dělal? OK. Já mám strašný problém s tím, že neumím si dát prostě ultinu před tím, než dostanu silence, takže pak dostanu trošku, dalo by se říct i delete od toho špatný, nebo ne špatný, od toho podfíděného Garena jenom kvůli tomu, že si prostě nezapnu před tím jeho celým kombem tu moji ultu, no, tak to je docela špatný. Asi jenom trošku do lifestealnu. Dáme si tady tu akalku, ne, si myslím. I když, jo, teďka už to mám. To bychom měli a sakra, a to je přesně ono, jo. Zapneš se mi. Tohle už jako nedáme. Ale pořád se mi zase nechtěl zapnout Ečko. A já se neměl silence. Ten byl taká docela vsteklej, jakože mi nechce naskočit Ečko, tak to už jako si říkal ojojoj. A tak aspoň trash by mohl. No tak možná ne, tam je ještě Garen. Ale Verča si to ukořistí všechno, takže v pohodě. Je nejblbý, že jsem si předtím tak vyplácal to týpíčko, že teďka jim potom ani nebudu moc pomoct, jestli naši budou pušovat. Ale my to beze mě určitě přežijou. Naši asi nejdou pušovat, naši místo inhibitorový věže jdou dát draka, který tam ještě 10 sekund není. Tak jo. Tak jo. No. Já bych takovýhle koli poslal do LCSka normálně, dobo tam. Ach jo. Nic, co si teda to, tak BFko, že jo, co bychom asi tady jinýho byli dělali, když si chceme vzít to GAčko. A doufat teda potom, že to bude fajn. A v pohodě, a v pořádku. Možná jsme si mohli poslat jeden armoritem, ale... A mi se nechce. Jako pár armorů, ten jeden kloutá armor nám bude stačit v tom GAčku. Možná ne, ale... Uvidíme. Ale co bude rychleji? Jak co bude rychleji, když tam ten drak ani nebyl? No. Nevadí, nebudeme řešit. Tak kde pak koho máme? Já teda se teďka nesmím nechat odchytit, tam to by mohlo být docela zlé. Ale já myslím, že když začneme pushovat ten mid s Verčou, takže se tady snad nic nemůže. No tu Verdu tam teda nechám teďka už, teď už se otáčet nebudu, když už jsem si to nakliknul tak pěkně. Asi dám jednu Verdu semka. A jako Twitch tam pořád je, Kane je teda za náma zletí, to si zase všimla. No tak jako my si to vezmeme. Máme to celkem jedno, jako my si ten inhib. Klidně si vezmeme i toho Kane'a. Oni teda pořád pušujou ten bot. Teda nejsem úplně, ne, Twitch už je tady. Já jsem myslel, že když je tam trash, takže tam bude i ten Twitch, jsem se mýlil hodně. No tak to nevadí, to já tam nechám. Teďka popravdě mě trošku asi Kane bude nenávidět, ale... A takhle zastunu tebe třeba. No a myslím si, že bychom mohli mít... Enda. Super. No. No jo, odpoj se. Šup na vest. Se přihlásit. No. Dámy a pánové. Podíváme se na damage, jestli tam něco bylo. Nevím teda jak hrál Blitz ani Kane, jsem to moc nesledoval, ale vím, že na začátku Kane měl 0-2 a Blitz jsem prostě neměl moc možnost poznat. Ale já vlastně stejně nemám klíče, takže je to jedno. Nic, podíváme se, co jsme měli za damage. Měli jsme větší než náš obávaný soupeř. Nic jsme, dámy a pánové.
Doufám, že se vám video líbilo. Já jsem teda rád, že jsme nějak překonali Jacksona na topu, že jsem zjistil, že to jako není až zas tak složitý, když proti sobě máte Garena, který stojí pod věží, tak to sice není úplná zábava, ale funguje to. Nicméně, dámy a pánové, mějte se, jako bude, kdyby to nefungovalo, když se Jacks hraje na topu, že jako logicky. No nic, mějte se, dámy a pánové, uvidíme se zase příště. Zatím, čau, čau.